Strana 53 je nadepsána obsah trojuhelníků výpočet pomocí tečkovaného papíru a já si prohlížím dolní žlutý rámeček. Takže tady máme znovu trojuhelník, jehož obsah chceme vypočítat pomocí tečkovaného papíru, je doplněn na obdelník, ale protože nevíme, jaká část, jakou část zabírá, tak je to ještě rozdělené na dva čtverce. Pojďme se podívat na video a vysvětlit si to podrobněji. Takže jak to vypočítáme, ten obsah trojúhelníku? Máme tečkovaný papír, na něm máme ten trojúhelník. A rozdělili jsme si ho na dva trojúhelníky, které doplníme na čtverce. Takže červený čtverec, modrý čtverec a obsah čtverce umíme vypočítat. Ano, strana A krát druhá strana stejně dlouhá. Zase stejně dlouhá strana A. Takže jdeme počítat. Strany jsou dlouhé 2 cm, 2 x 2 rovná se 4. Obsah červeného čtverce jsou 4 cm čtverečné. No a podobně i modrý 2 x 2 rovná se 4. Obsah modrého čtverce 4 cm čtverečné. Tady je důkaz. Tak, ale my nechceme čtverce, my chceme trojuhelník. Ten se skládá z té červené části a modré části. A vždycky je to polovina. Takže čtyři děleno dvěma rovná se dvě. Vidíte, překlopili jsme to úplně stejně na dvě stejné půlky. Takže tady to má obsah 2 cm čtverečné, no a 4 děleno dvěma rovná se dvě i modrá část toho trojuhelníku, ten modrý trojuhelník bude mít 2 cm čtverečné. No a my chceme ten velký, černě ohraničený. 2 cm čtverečné plus 2 cm čtverečné rovná se 4 cm čtverečné celý tento trojuhelník. Takže fajn. Jak jsme to vypočítali? My jsme se v předešlém videu na obsah trojuhelníků učili, že to máme doplnit na obdelník nebo čtverec, pokud chceme vypočítat ten obsah trojuhelníku. Jenže já, když tady to doplním na ten obdelník, tak já nevím, jakou část mě zabírá. Takže lehčeji rozdělit ten trojuhelník na dvě části, na dva krásné čtverce, no a vypočítat obsah jednoho čtverce druhého čtverce, no a teďka vypočítat ty poloviny. Červená část, modrá část a ty dvě části dá dohromady, takže obsah našeho trojuhelníku rovná se 4 cm čtverečné.